Těšíš se na to, až budeš děda? No já ty vnoučata úplně umazím k smrti. Aha. To je jako daný, ale jako nikdo na to jako nespěchá. Jako. Sledujete další Kilák. Naším dnešním hostem je konečně Janek Ledecký. Ahoj, Janku. Ahoj. Čau. My jsme strašně rádi, že jsme tě konečně uhnali. A hned chceme vědět v prvním tomhle bodě. Tempu. Ano, dobře. V prvním bodě, ve třech bodech, kdo je Janek Ledecký? Jak by se scharakterizoval ty sám? Já bych super, já mám na tohle, na tyhle ty identifikátory, mám prostě doklady, normálně mám občanský průkaz, pás, rozumíš, tam je to napsaný. A řidičák? Řidičák mám ještě taky pořád. Ještě jo, jsi tak trošku i manažer svojí dcery teďko po tom jejím úspěchu na olympiádě? To v žádném případě, to já jsem nebyl ani předtím, jo. No tak ono jde o to, že třeba jsme zaregistrovali, že jsi řešil teďko nějakou kauzu, my do ní nevidíme úplně a ani asi do ní nechceme úplně vidět. Ale spíš nás zajímá, jestli se o to jako zajímáš do té míry, manažersky, anebo jenom jako táta, který jí pomáhá. Ne, já jsem v tomhle jsem opravdu jenom jako táta teda, ale nechávám celou tu kauzu na agentuře Sportinvest, protože, co si budem povídat, jsem do toho vložil nějaké emoce hnedka z kraje, to jsem se neubránil teda. A jak se ukazuje, tak to nebylo úplně nejšťastnější. No takže to, že jsi známý, tak je dopadne. Možná i přitěžující fakt pro Ester, i když to ze začátku... To nevím, tak jako to, ono to vůbec jako pro ty děti, v obě my jsme se vždycky snažili je z toho, je toho uchránit, jo, protože no, bohatě stačí, že když já vlezu na ulici, tak jsem jako do určitý míry veřejný majetek a ty děti, ty k tomu přijdou jako opravdu slepej k houslím. Mm-hmm. No jasně, ale tak to bylo a teďko se to tak trošku obrátilo. No obrátilo se to, protože... Vlastně teď jsi ten táta od Ester. Jasně, a Jonáš má prostě jako svoji senzační kariéru. A ten song pro tu Ester si složil, nebo z toho sešlo? Hele, to na mě jako tak jako nahráli, no já teda musím říct, že na to se fakt necítím, jo. To teda říkám na rovinu, to asi nedůjdu představit, tak jako složím oslavnej hymnus jako o svý dceři a pak ho ještě zpívám, to a tak je dobrý, jako že se držíš jako stranou tomu, aby to bylo patetický, nebo aby si jako příliš vlastně tomu podléhal, že to... No ono to pateticky už až no, právě. Si budeme povídat, jo. Ano, ano, ale ne, jiní to, lidi počkej, by to ještě já to jako ždímali. Ne, to senzační. Ale jiní lidi by to ždímali. Já jsem se strašně nezbylo. Jako držet, abych právě si nechal ten odstup, no, který máme jako v rodině, to máme tak domluvený. Mm-hmm. Že my se jako nepleteme, že se nesnažíme jako přiživovat na té vždycky na té kariéře toho druhého, což dodržujem jako všema směrama. Teď po tvojí kariéře bude se znova hrát Galileo? No tak teď jsme vykopli Jága teda. No teď, to je rok? No ne, a teď jsme ho jako znovu nakopli do nové sezony, takže nejdřív teda poběží druhou sezonu Jágo v divadle Hibernia a pak se vrací na Slovensko. Aha. Na novou scénu a v únoru, pravda, teda s velkou slávou, jak to vypadá, tak vyjede Galileo. To se těšíme teda úplně všichni, protože to bude v téměř úplný té superhvězdní sestavě, jaký to bylo před 15 lety. A tady jako je auták za parkovaný. Nikdo ho tady nečeká. A takže už pomalu začínáme zkoušet. No a Jágovi si nechtěl původně hrát a hraješ, budeš i na tom Slovensku? No jo, no budu, no, oni na tom trvají. A na Slovensku je to teda, tam hraju jako česky i slovensky, takže to je opravdu oříšek, jak se říká. Když jsme tě domlouvali na Kilák, tak si říkal, že chceš běhat schody, takže no. My jsme si říkali, že tady ty schody jsou takový fotogenický. Takže to já běhám teda ty schody dolů, protože ty jsou delší. Když už na to jako má přijít. Tak ještě dáme dolů, když už jsme tady nahoře. Počkej, že je běháš dolů radši, jo? Nebo... Ne, ty schody, co vedou dolů, že běhám nahoru a dolů.
co všechno děláš pro sebe, pro svoji kondici? Windsurfing? No jasně, no. Nějaký? No tak lyže, snowboard, ale to se asi nepočítá, ale občas, no já nejradši si jdu třeba zahrát skoš, jako když se můžu někde uhnat a je u toho nějaká prča ještě. Mm-hmm. Tady to je takový trošku jednotvárný. Hele, tak zvlášť, když jdu sám, jako. No tak jo, dobře. No, dnes vám máte senzační, jsem chtěl poděkovat. A dobře, tak můžeme tím pádem pokračovat dál, co se týká muzikálů. Ty jsi zmínil i toho Jaga, zmínil jsi i toho Galilea. Já vím, že Hamlet byl vlastně strašně úspěšný za hranicema. No, nemyslím tím na Slovensku, ale že to bylo jako v Ázii. No. Je to tak furt ještě, že ta Ázie prahne po těch tvých námětech a že tam budeš expandovat? No jako v podstatě to, co je nejtěžší na tom azijském trhu, je ta komunikace. Takže jakýkoliv vyjednávání tady s těma produkcema, ať je to Japonsko nebo Korea, jako to není jako u nás, když se jí zavoláte, sednete si na kafe a tam to proberete a řeknete si jako jo nebo ne, nebo tohle změníš a pak jo. Jako s těma Korejcema to je opravdu na celovečerní film, no, to je po každý. Ale jako fakt je, že Hamlet by se měl vrátit zase v nějakém novém nastudování do Japonska a rozhodně v té Koreji jako s ním nekončí a teď vyjednáváme jak o Jágovi, tak o Galileovi. A stojí to za to? Jako je to pro tebe výhodný? No tak, jednak jako stojí to za to, jako když vidíš, že ta muzika, co jsem napsala, a jak to se stavil v rámci toho příběhu, tak že to funguje na druhé straně země koule, tak to je jako velká satisfakce. Mm-hmm. A pak já jsem za to normálně jako placený. No jasně. Takže, no, takže jako vyplatí se to. Ano. Vyplatí. No jasně. Vyplatí. No, jako to je sen jako každého skladatele od West Endu přes Broadway, prostě všude jako mít ty svoje díla prostě někde. Mm-hmm. A ten azijský trh je prostě prima, no. Jáš, teďko psát ještě něco do šuplíku, protože mimo jiné si i porodcem show Tvoje tvář má známý hlas, takže kolik máš času na to? No tak to mi třeba zrovna nezabere teda vůbec žádný čas skoro, ale už je tam spousta legrace. Takže to, my to máme s Kubou Kohákem tak jako jasně, s tou tváří, jakože si toho opravdu vážíme a užíváme si to. A ty, kdo tam jako potěj krev a prostě věnou tomu úplně veškerý svůj čas, to jsou ty, kteří tam soutěží a kterými potom bodujeme. Takže ještě velká prča nakonec. A je to pořád ještě tak, že smekáš, promiň, před těma lidma, že ještě pořád jako hele, to, tě to fascinuje? Já to vůbec nevěřím, jak je to možný. Ale tohle je pátá řada. A zase se tam jako podařilo dát dohromady strašně vyrovnanou sestavu lidí, kteří fakt něco umějí. A na každý té epizodě bylo minimálně dvě nebo tři místa, kdy si stoupneme jako pro ta, a my jsme líní, my jsme tak jako pro ně za nic nestoupáme. A kdy opravdu nás to dostane a jako je to ten moment, že člověk prostě nevěří svým očím a uším. My jsme někde četli, že nějaký songy ti píše i Jonáš, je to pravda, nebo? Na minulou desku mi napsal písničku, no. Fakt jo? No. A bude v tom pokračovat dál? Tak on teďka dodělává svoji desku s kapelou, která se jmenuje Jonáš and the Whale. Aha. A Jonáš a Vedliba, ne? Ano. No, právě. On je teda úplně senzační kytarista, jako, že myslím tady v těch zeměpisných šířkách, že naprosto jako vojedinělej jako bluesový kytarista. To nevím jako k tomu všemu, co dělá, ještě kde to stíhá, ale jako hraje na kytaru, takže tady bych se roztrh a cvičil prostě 8 hodin denně, takhle hrát nikdy nebudu. Bohužel. Ale zase jsem rád, že když už je to někdo takhle dobrý, takže to je jako od nás rodiny. Těšíš se na to, až budeš děda?
No já ty vnoučata úplně umazím k smrti. Aha. To je jako daný, ale jako nikdo na to jako nespěchá. Jako. No to určitě ne. Právě, jenom, takže... Víš, jako jsou lidi, kteří říkají, iš ne, to ještě času dost, já si no, zarazil se trošku, jak jsi se zeptala, tak... Já vám dám vědět. No, tak já vím, že jsou mladí ještě, času dost. Kariéra rozjetá, všechno. Tomu rozumím. Tak jo. Děkujeme. Tak jo, super. Dali jsme schody, úplně na pohodu. Na Rockyho. Ale to teda, když se jdu zaběhat, já dávám ty schody ty od Vltavy, že to dávám jako 10x nahoru, 10x dolů. Jo, 10x. Tak to no. Vidíš, no. Tak to bychom možná nenatočili vůbec nic.